lidi, čau, vítám u tohoto videa, dnes bude opět prank. Třetí díl na Jovana CZ na kuky půl. Počkej. Sorry. Jovana CZ a kuky půl, jo? A jenom abyste věděli, jsou svině. Dejte jim prosím vás dislike. Jejich kanál vám dám do popisku videa. Tohle byl dvoj prank. Vidíte její prdel, ne? Tak jo lidi, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr. Jí babu jedna. Dostaneš! Tak jo lidi, pokud se vám video líbilo, odebírejte mě, sdílejte like. A všechno mi dejte, prosím vás. Protože teď moje tvář nevidíte, ale prosím, že pro tohle video je úplně všechno. Ještě vám podívu reakce, ale můj tvář teď momentálně uvidíte. Jdem na to. Ale podívu. Aha. Kdo vidím? A už vypadí. Podívej se. Tyran. Ne! Jau. Tak jo, lidi, pokud se vám video líbilo, dejte like, sdílejte. Dislike! Typu. A tak, odebírejte mě, sdílejte mě a čau.